já vás zdravím při našem dalším díle, naší další video fitness poradně, opět se mnou Robert. Ahoj, zdravím všichni. Dneska si probereme něco základního o vitamínech a trávicích enzymech. Robert začne něčím teďka. Ještě bych chtěl odpovědět, jeden člověk se mě furt dotazuje, nebo nás, vlastně jak to je s těma jídelníčkama, že každý je individuální, každému funguje něco jiného, takže nemůžeme jakoby sestavit jídelníček na míru. Chtěl bych říct, že je to samozřejmě pravda, že každý reaguje jinak na určité živiny, na určitý poměr těch makroživin, takže nelze říct, že univerzální jídelníček bude fungovat pro všechny stejně. Ale vždycky to má nějaké zásady, které jsou stejné úplně pro všechny. Kdybych měl říct příklad, když budeme chtít nabírat, vždycky musíme být v kalorickém nadbytku, když budeme chtít hubnout v kalorickém deficitu. A my hlavně nabízíme službu tříměsíční spolupráce. Ta tříměsíční spolupráce tam není jen tak, že jsme si ji vymysleli, ale nabízíme ji, protože ji za prvý nikdo jiný nenabízí a nabízíme ji právě kvůli tomu, že každý reaguje jinak, takže chceme s tím člověkem spolupracovat, nastavíme vždycky ten jídelníček nějak standardně a potom podle výsledků vlastně do toho jídelníčku zasahujeme a měníme ten poměr těch makroživin. Takže řeknu příklad, čistý objem a Robert. Nastavím to podle sebe, samozřejmě, co funguje mně. Když mi dotyčný napíše během 3 týdnů, že třeba mu to jde trošku do břicha nebo do tuku, vemu jídelníček, změním, vím přesně kam šáhnout a vím, co změnit, aby jsme to eliminovali. A také to funguje vlastně ze vším. Když mi někdo napíše, že málo nabírá, že by chtěl víc nabírat, zvýším poměr sacharidů a tak dále, takže proto ta tříměsíční spolupráce není tam jen tak. To je vlastně na úvod. Jinak celkově k tomu našemu Facebooku, k tím článkům a tak dále, nikomu naše názory nevnucujeme. Je to pouze náš názor, náš pohled na věc, podle toho, co máme my nastudováno, jdeme s nejnovějšíma trendama, takže furt sledujeme, co se děje, nějaký zahraniční studie, hlavně z PubMedu a tak dále, a potom to zveřejňujeme na Facebooku. Samozřejmě, že každý může mít nějaký jiný názor, ale vždycky z každého názoru si můžeme něco vzít pro sebe a hned nezatracovat to, co kdo řekne. Například typický příklad, když se mě někdo zeptá třeba na paleo dietu nebo intermittent fasting, tak nikdy mu neodpovím tak, že mu řeknu, hele, to je kravina, prostě to najeď, nebo tak dále. Vždycky napíšu, nemám sám na sobě vyzkoušeno, nemůžu hodnotit, když se na to podívám, nemusí to být špatný, ale já jsem si zvolil jinou cestu, která u mě funguje. A tak by to k tomu měl přistupovat každý. Každý by si měl vždycky zvolit nějakou cestu, která je pro ně nejlepší, ale názor druhých nezatracovat. Takže to je asi tak obecně k tomu našemu všemu, co my jako se snažíme dělat. Teď se můžeme pustit do té fitness poradny. Jo, takže teďka návrat k vitamínům. Takže začneme asi takovým tím nejklasičtějším, to je vitamin C. Jsem si tady pro vás připravil na ukázku třeba tady to C-čko od Amixu, velmi hodně prodávan, zařazujeme to do jídelníčku. Co se týče toho vitamínu C, tak vitamin C není toxický, znamená nemůžete se tím vitamínem předávkovat. Takový to obecně doporučené dávkování je nějakých 90 mg až ty 2 gramy. Platí u toho taková zásada, že čím víc dáváte toho vitamínu C, tak tím jakoby snižujete ten účinek, to vstřebání. Jinak co se týče toho vitamínu C, je to dobrý antioxidant, snižuje hladinu cholesterolu, tlaku, podporuje strávné střebávání vápníku. Takže pokud vy třeba budete si dávat nějaký alkohol nebo jste zvyklí na nějaký alkohol i v menších dávkách během toho dne, tak nezapomeňte, že rušíte účinek toho vitamínu C. Nevím, jestli něco máš, nějaký doplnění k tomu C-čku? Ne, jako třeba je dobré i před cvičením, protože vlastně reguluje adrenalin a tak dále. I po cvičení se dá použít, protože zase podporuje to zotavení, ale nic by se nemělo přehánět. I když my ho tam do těch jídelníčků dáváme, většinou dáváme 500 až třeba gram denně, prostě ten vitamin C by tam měl být. I když přijímáme dost zeleniny nebo ovoce, tak to C-čko bychom měli vždycky doplnit, ještě není ho nikdy dost. A hlavně, jak říkal Michal, není toxický, takže pokud ho máme nadbytek, tak tělo ho v klidu vyloučí a nějak nás nezatíží. Neublíží nám. Na to taky bylo hodně třeba dotaz, že mě chodí do mihlu občas, kolik si toho může dát, aby se nepředávkovala, takže u toho vitamínu C není třeba se čeho obávat. Další z těch vitaminů, který tam dáváme, je B, dáváme B komplex.
komplexní, samozřejmě, že B komplex se skládá z různých druhů B, vitaminu B, ale vezmeme vitamin B jako komplexní celek. B je výborný pro výrobu červených krvinek, podílí se na metabolismu všech makroživin, to znamená tuků, sacharidů i bílkovin, proto tam dáváme, je důležitý hlavně při velké spotřebě bílkovin, protože čím víc přijímáme bílkovin do těla, tak tím víc vitamin B v těle klesá. Takže ho tam dáváme. Takový znak toho, že máme dostatek vitaminu B nebo nadbytek vitaminu B, je žlutá moč, ale dělá to jenom to barvivo, který je v tom Bčku. V neposlední řadě je skvělý na kůži, krevní oběh a tak dále, prostě vitamin B musíme doplňovat. Zase alkohol ničí, potraviny vařením, různý antibiotika a tak dále, proto to Bčko bychom měli stejně doplňovat. Jedna, dvě tablety denně B komplexu bude stačit. Jeden z nejdůležitějších těch vitaminů B je asi B6, to je pyridoxín. Potom B5, který je skvělý na kůži, používá se i proti akné a tak dále. A v neposlední řadě samozřejmě B12, která je opředená spoustu mýtů kolem ní, že dělá svaly, přirovnávaná ke steroidům a tak dále. Dokonce máme i takový fakt vtipný historky, kdy prostě člověk přijde k praktickému lékaři, což je prostě úplně neuvěřitelný, a poprosí, jestli by náhodou mu nemohl napsat B12 injekční, protože u nás je na předpis jenom. Běžně ve světě se prodává úplně normálně, protože to vitamín, nic jiného v tom není. A praktický lékař prostě vykulí oči a řekne, Ježišmarja, vy to chcete na svaly nebo na co to chcete, protože i na člověku bylo vidět, teda, že už cvičí, vypravil mi to kamarád. A na svaly on, ne, no prostě chci B12, prostě aby to. A prostě i ten praktický lékař je schopný říct takovouhle kravinu, jakože B12 na svaly. Přitom jakoby sportovci B12 doplňují spíš hlavně pro doplnění energie. Dává energii a hlavně má spoustu pozitivních zdravotních účinků. Ale svaly nám z toho určitě neporostou. Je to vitamin B jako každý jiný. Není praktický lékař jako praktický. Není praktický lékař. Ale to je vidět, že ten mýtus koluje i ve všech odvětvích i praktický lékař. Skupinu odborníků. Jo, prostě jenom to je někdo někde vypustil, že to někde někdo tam nějaký sportovec bral a hned to všichni berou jako nějaký doping nebo cokoliv. Přitom vitamin B12 je výborný a prospěšný. Kdyby bylo na mě a nebyl na předpis, tak ho klidně budu užívat celý rok pravidelně. Tak, zase ukážu tady takový B-komplex zase od Amixu, který taky zařazujeme do těch dílů těm našim klientům. Velmi, velmi dobrý výrobek. Tak, jako další vitamín v řadě je vitamín E. Zase vitamín E, velmi dobrý antioxidant, zabraňuje různým srdečním onemocněním, je proti artritidě, proti diabetu, proti krevním sraženinám. Takže velmi, velmi dobrý vitamín, určitě rozumný to zařadit. Mělo by to být nějaká, jako tak obecně u vitamínu E se doporučuje docela vysoký dávkování, my si myslíme, že by mělo být nějaký těch 100 až 300 jednotek za ten den. Na co si je dávat třeba pozor, pokud sledujete nějaký potraviny a koukáte tam na ten vitamín E, tak si dávajte pozor, pokud ta potravina je mražená, tak snižuje to mražení účinek toho vitamínu E. Já si myslím, že absolutně ten vitamín E v nějakém takovém výrobku nevyužijete, pokud je ten výrobek zmražený. To samé, když se potravina vaří, která by obsahovala vitamín E, tak tím to prostě degradujete. Zničíte to prostě. Já si myslím, že to z tomu Ečku, jen třeba můžu ukázat tady, jak jenom ukazujeme ty doplňky, tak hned farmy třeba vitamin E, jako bylo to jenom takový ty lékárenský formy. Je i na plodnost skvělý, vitamin E se doporučuje i na plodnost, takže takový mužský, dá se říct i hormon, jo, dá se brát ten vitamin E. Hlavně bacha na to dávkování, tam už u vitaminu E už to není tak jednoduchý jako třeba u Bčka, u Cčka, tam fakt maximálně třeba 400 jednotek, tam je to v jednotkách nebo miligramech. A třeba bych dával i pauzu, že bych 2 a 3 měsíce bych ho bral a pak třeba měsíc vynechal. Ale vitamin E skvělý. Určitě. Pak už teda, to jsou takový ty základní vitamíny, které my jakoby dáváme do toho jídlenčku, když Ečko tam moc nedáváme. Je pravda, že Ečko už je takový vratký, takže spíš na doporučení, když někdo se mě ptá, co by ještě mohl zařadit, tak spíš to Ečko tohle. Ale Cčko, Bčko tam klasicky dáváme to vitamin, jo. Pak přichází na nějaký minerály a stopové prvky. Tím se blíže budeme věnovat v těch multivitaminech, které ještě představíme, ale ten jeden z těch základních věcí, představíme jenom takový ty hlavní, který se jí doplní ještě zvlášť, a mezi ty patří zinek. Zinek velice důležitý,
To je prostě zdravá imunita, takže pro zdraví, kor teďkom přes tu zimu, když řádí chřipky a tak dále, tak zinek je fakt důležitý. Je výborný na kůži, úplně perfektní kombinace, že má někdo problémy s akné, je kombinace zinku a vitaminu B, hlavně B5, kyseliny pantonové. Tam ale to dávkování je fakt jakoby přehnaný. U zinku bacha, tam bych nedával víc jak 30 až 50 mg. I když se může použít až do 100 mg, ale tam už může být nebezpečný ve 100 mg a může udělat víc škody než užitku, takže fakt kolem těch 50 třeba. Ale B5 doporučuju dokonce fakt úplně mega dávky, ale zase u nás prostě B5 se dá těžko sehnat v nějakým velkým dávkování. Zase třeba ty zahraniční weby a tak dále nabízí fakt vysokou koncentraci B5 a opravdu to na to akné jakoby účinkuje, takže někdo, když má fakt jako psychický problémy z toho, že je osypaný, tak se dá použít dobrá kombinace, a to zinek a B5. Skvělá, to doporučuji. Důsledem u toho zinku, zinek i navíc pomáhá při růstu svalové hmoty a hlavně udržení svalové hmoty a hlavně zlepšuje taky syntézu bílkovin. Takže opravdu skvělý prvek, navíc detoxikuje i játra. Výborně spolupracuje s Bčkem a Ečkem, takže když si to dáte v kombinaci třeba zinek Bčko, Ečko, tak je to skvělý, líp ho tělo vstřebá, naopak zase snižuje alkohol a hlavně nadměrné pocení, teda, takže když se někdo nadměrně potí, čím víc prostě tělo se zbavuje vody, tak tím nižší koncentrace zinku v těle je. Takže je fakt zinek bych doplňoval, ale u zinku právě úplně uvedem to příklad potom v těch multivitaminech, u zinku je důležitý koukat na tu formu. Ta forma prostě musí to být čelát. Jakmile ten zinek není čelát, je to nějaká organická forma obyčejná, která je běžně dostupná všude, protože každý chce ušetřit, tak ten zinek prostě tělo nevstřebá. Takže de facto můžeme říct, že my si dáme třeba 50 mg zinku a jestli tělo vstřebá 5 mg, tak to bude moc. Když zřadíme čelát, tak tím pádem to tělo využije na 100%. Což je obrovský rozdíl a je to obrovský rozdíl i v těch cenách a tak dále a v tom, co zvolíme. Ty vitamíny, to je obrovský biznis a prostě ty firmy se snaží fakt na tomhle snad nejvíc vydělat, protože jenom lidé se snaží vnutit, že potřebují vitamíny všichni v dnešní době. Ale jako mi opravdu tady to, kdyby mi přišel nesportovec, tak mu řeknu, stačí, když budete jíst dostatek zeleniny a ovoce. Ale když jsme sportovci, tak opravdu máme zvýšenou potřebu, to tělo je ve stresu, máme zvýšenou potřebu tady těch vitaminů, tak je dobře doplnit, ale zase fakt musíme koukat na to, jak je doplníme a jakou firmu a jaký produkt zvolíme. Takže u toho zinku se to může zkontrolovat úplně jednoduše, protože čelátová vazba zinku je monometionin, takže pokud tam není oxid zinečnatý, tak víte, že to je odpad a prostě oxid zinečnatý k ničemu. Může to být i glutanát, pikolinát a tak dále, furt je to lepší, ta organická forma, ale furt to nebude čelát, jako je ten monometionin, takže na to koukat. Víc tomu povím ještě u těch multivitaminů, a Michal ještě řekne kalcium, magnézium. Kalcium, magnézium, ukážu tady jeden hodně. To je zajímavý výrobek, no oni jsou, mělo by to být vždycky ty výrobky tak jakoby dobře vyvážený, vlastně vápník, hořčík v dobrém poměru, vlastně vápník, hořčík spolu asimilují, to znamená prostě spolu spolupracujou. Tady ten výrobek, nebo tady ten druh je dobrý na kosti, na zuby, vlastně na zdravou kůži. Vlastně hořčík vám zabraňuje třeba proti depresím, pokud máte deprese, určitě je třeba, nebo určitě bych zvažoval zařadit ten vitamín, že to dělá hodně, hodně moc, je proti závratím. Vápník vám se zabraní proti svalovým křečím, takže pokud někdo má svalový křeče, což třeba u sportovců bývá docela často, tak určitě zařadit. Snižuje cholesterol. Zase samozřejmě narušuje to alkohol vždycky a navíc u tohohle z toho i bílá mouka. Takže na to si třeba dávat pozor, fakt to s ním snižuje rapidně ten účinek. Tak ve správném vážném jídelníčku bychom bílou mouku mít neměli, takže snad nikdo z vás nepoužívá jaký bílý rohlíky. Teď už koloval. Já je třeba i. Je super, jak to morf, může zařadit i bílý pečivo. Ale to jenom, že mi to chutná, to by neublížil mi to, jinak bych to samozřejmě vyřadil, protože to fakt jako není dobrý. No, takže určitě kalcium, magnézium je taky základ toho doplnění, to by tam mělo být. Takže jo, tím se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu a to jsou multivitamíny. Který to opravdu do těch jídelníčků zařazujeme, vždycky by mělo být nejlepší je v těch dopoledních hodinách ten multivitamin zařadit, i když spousta firm dělá i třeba, jako je třeba reflex, že dávkujeme třikrát denně, takže to je ideální, si myslím, že vyplníme ráno, odpoledne i večer a tady právě ten velký obrovský rozdíl v tom obsahu. O vitamíny ani tak nejde, i když u Ečka taky jsou dva druhy,
do toho se jdeme pouštět, je tam víc druhů těch vitaminů, které můžeme použít, ale spíš tam jde o ty minerály a o ty stopové prvky. Jak už jsem říkal, ty minerály měly být v čelátových vazbách. Každý výrobce to rád uvede, pokud to je v čelátových vazbách, takže si nemusíte lámat hlavu s těma formama. Ale prostě kdo dělá čelátový výrobek, tak to rád dá jakoby na první místo, ale píše to, protože to je prostě plus velký a ten, kdo se v tom vyzná, tak by měl šáhnout vždycky po tomhle produktu. My de facto, takže když to vemu jako příklad, Centrum, Spektrum, lékárna, nebo tady od Medfarmy máme taky mulťák, který se klasicky prodává jak u nás, tak v lékárně, standardní multivitamín, ale od kterého nemůžeme očekávat, že prostě ty minerály nám budou, že prostě tělo využije na 100%. Hmm. Takže taková základní třída. Další můžeme de facto i třeba V52 zařadit do standardní třídy, protože opět neobsahuje čeláty. Jediná výhoda oproti těm lékárenským je, že tam je větší množství, ale větší množství vitaminů, které budou ku prospěchu, ale jestli tam je větší množství minerálů, nás vlastně de facto teda nemusí zajímat, protože opět není čelát, nevstřebáme. Další ještě vyšší forma, můžeme říct, že animal pack. Tam už se to dá říct, když tady zase je problém v tom popisu, nemůžu říct stoprocentně, že je všechno v čelátech, nebo jak to je, protože tam není podrobný popis, ale dle toho složení a těch forem se dá říct, že to je o něco lepší než ty předchozí zmíněný. Ale úplně top, což je čelát. Pecička, opravdu, kdo chce investovat fakt do kvalitního multivitamínu a multiminerálu, tak je prostě Next Gen Pro od Reflexu. Pozor, neplesi to s tím původním NextGenem, jo, to je NextGen Pro. Tohle NextGen Pro novej, který prostě je skvělý a opravdu si můžete být jistý, je tady dokonce i ten zinek, ten monometionin, prostě jsou tam ty čelátové formy, takže můžu jedině doporučit, já už fakt dlouhodobě jedu jenom na tomhle NextGen Pro, od té doby, co vlastně vyšel a nemůžu říct, jako zase nemůžeme říct, že jsem spokojený nebo tak dále, protože ten účinek nepoznám. Ale je pravda, že musím zaklepat, třeba nejsem nemocný, cítím se dobře a vím prostě, tam jsou ty čeláty, že to tělo si aspoň z toho něco veme. Rozdíl, než abych cpal. Je tam rozdíl, přitom je tam rozdíl, já nevím, pár stovek. Není to zase, že by třeba to bylo o 50% dražší. Většinou je to třeba o 100, 150 korun dražší než ten standardní multivitamin. Takže si myslím, že to vyplatí. Rozhodně. Hlavně to máme na měsíc, jo? Takže 150 Kč měsíčně vyhodit jakoby víc je lepší, ale něco z toho mít, než ušetřit. Zase to je o tom. Na svém zdraví. Jakoby, přesně. Zase je to o tom, jako když budeme chtít šetřit, budeme se držet základu, OK, ale ty vitamíny vlastně už i v ty naší fitness poradně jsme řadili někam jakoby dopředu. K proteinu prostě C-čko, jako základ. B-čko, tady ten multivitamín a úplně super kombinace. Úplně to stačí, nemusíte tohle, jak říkám, stačí fakt kvalitní multivitamín plus tady to, co jsme tady ukazovali a máme vitamíny vyřešení, nemusíme už to dál řešit. Samozřejmě, že základ je pořád přidávat zeleninu a třeba v dietě samozřejmě ovoce, tam je to problém, ale zelenina a v objemu jak zelenina, tak ovoce, ale furt je třeba doplnit ty vitamíny. Že to asi takový základ. Všechno. Myslíme, jako, že tady to, samozřejmě těch vitamínů dalších různých jednotlivých je spousty. Asi bych třeba hodně se koukal, jsou to ty organické formy u něčeho třeba, takže fakt ty vitamíny je třeba fakt trošku studovat, když už do sebe chcete něco dávat, aby to mělo nějaký smysl, nebo využití pro to tělo, protože jak říkal Robert, je to jeden velký biznis, takže je třeba si na to dávat pozor. A my se tady snažíme ukázat fakt, co si myslím dostačuje 100% pro sportovce prostě. Není třeba vymýšlet další hromadu tablet, vitaminů, to si myslím, že to je zbytečné. Hlavně ani nespolehnete třeba i v lékárně, když jste šli do lékárny, tak nespolehnete prostě na toho lékárníka, protože už se mi stalo kolikrát, že prostě jsem si chtěl něco koupit a říkám, chci čelátovou vazbu, řekl jsem mi ten název, ale fakt polovina nebo dvě třetiny těch výrobků ani neuvádí, v jaké formě třeba ten zinek je, nebo cokoliv jiného, v jaké formě to je, takže takový výrobek určitě nekupovat, protože kupovat zajíce v pytli nesmysl. Ale prostě ten Next Gen, tady fakt máte jistotu, takže zaradil bych NextGen, u C-čka není třeba to řešit, u B-čka taky ne. A máme vlastně komplex, takže úplně v pohodě. I když to množství toho zinku samozřejmě nebude takový, u toho multivitaminu vždycky lepší, to třeba ještě ho externě koupit. Přesně tak. Si myslím, že to stačí, jakoby, že kdybyste měli nějaký dotazy, tak zase můžete psát pod video, co se týče těch vitaminů. Teďka si ještě řekneme na ty trávicí enzymy, když tam jakoby není, si myslím, úplně nějak, co se rozpovídávat, protože pokud samozřejmě máte správný jídelníček, tak byste ve finále ani potřebovat neměli, nehledně na to, že dneska, pokud zařazujete doplňky výživy, proteiny,
tak většinou ty dobrý, samozřejmě ty kvalitní, opět zase kvalitní výrobky už ty trávicí enzymy obsahujou. Jo. Každopádně můžu tady ukázat třeba od Survivalu trávicí enzymy, takže pokud byste měli nějaký problémy jenom přece prostě s nadýmáním, se zažíváním, tak je určitě zařaďte, můžete to vyzkoušet. A zase ty problémy můžou souviset s tím, že máte zase nadbytek nějakých živin, třeba hlavně bílkovin, že to ve vás hnije, takže zase můžete, spíš taky měli hledat ten problém. Problém v tom jídelníčku, přesně. Jídelníčku, ale pak jsou samozřejmě, někdo může mít třeba, může mít problémy slinivka břišní, prostě tam je hlavní problém u slinivky břišní, že třeba neprodukuje to potřebné, co my potřebujeme pro to štěpení, hlavně těch bílkovin a tak dále. Takže pokud jsou zdravotní problémy, je jasný, že zařadíme to jako bez debat, že to vada těla, ale pokud prostě máme nějaké nadýmání a to, tak bychom měli hledat problém v tom jídelníčku. A nebo samozřejmě jako prevenci ho můžeme vždycky zařadit, to neříkám, že ne, jako nic nám to neublíží, jsou to normální enzymy tělu vlastní, takže určitě v pohodě, ale není to nic důležitého, co byste opravdu měli jako si říct, tak teď koním víc bílkovin, tak zařadím tohle, ne. Ty bílkoviny byste měli být furt pod kontrolou a spíš naslouchat tomu tělu, jestli náhodou to není moc. Proto i ta spolupráce, i v té spolupráci to tak je, já to třeba nastavuju, někomu to nastavím vejš, někomu míň, podle toho, jaký je somatotyp, a když mi člověk napíše, cítím trošku nechutenství mu nadýmání, tak vždycky šáhnu po tom, že ty bílkoviny snížím a naopak třeba zvýším sacharidy. To je prostě, jak jsem říkal na začátku, každý je jiný, každý reaguje jinak, někomu může vadit 1,5 gramu bílkovin na kilováhy, někdo může z 2,5 a necítí absolutně žádný problémy. Proto říkám, jsou nějaké zásady, které se nastaví a podle toho se potom, jak ten člověk na to reaguje, na ten jídelníček, tak potom se s tím pracuje dál. Proto ta 3měsíční spolupráce. To jsem vám říkal, dotazy pod video na Facebook, Robert vždycky na to reaguje, protože u toho sedí, kontroluje, takže odpovídá, takže myslím si, že může vzniknout se třeba nějaká zajímavá diskuze. Pokud máte nějaký názor, určitě nám můžete sdělit, můžeme tam diskutovat. No a my se na vás těšíme samozřejmě zase v těch dalších dílech. Takže za kulturistika.com a supertrenér jsem tu já, zdravím vás. A já za supertrenér, ahoj. Přesně tak, mějte se lidi, čau. Čau, ahoj.